dalšího videa. Proto Nodius je tady se mnou Alpila Jostr Střevet. Čus. A můj bratr Kohopilat Střevet. Čau. A my jsme si pro nás připravili hru. Ano, je to tak, ale já jsem mě Double TV bratr budou to, že jako Pitru není to pravda, prostě mě to taky napadlo. Chtěl jsem to taky natočit. Vlastně mi to tady připomněl Alpo Jostr Střevet, protože oni to v pátý třídě hrají už asi 2 měsíce, jak jsi říkal, že jo? Dlouho. No a ta hra se jmenuje Doplň větu. A ta hra spočívá v tom, že já prostě řeknu třeba Alex, tady vedle mě řekne Kuba, nebo Kuba to třeba. Má Alex velký. Malýho. Ano, tak teď se tady přiznal, teď se tady tenhle ten typek přiznal, že ho má malýho, jo? Ale co? Pér. Má malýho péro? To jde. No. Péro. No a prostě teď víte, v čem spočívá ta hra, tak snad se vám to bude líbit. A jdeme na to. Vtipný girl player, jo? Hodně vtipný. Děkuji. Tak, můžem. Jo. Takže... Začínaj. Kdo? Smůlové. Jsou... Ve. 3D. Fakt. Dost. Suprový. A. Modrý. Debelové. Protože. Mají. Malý. Péro. Tomu. Chluby. Na. Hlavě. A. S. A. To nedává smysl. S výkalama. Na. Hlavě. Jo! Tečka. Tak, ty začínám já. Alex. Posypal. Jestli jim přestanu, vám říkám. Nemá. Velký. A. Malý. A. Velký a malý. A. Tlustý. A. Chlupatý. A. Hubený píje. Prostě tak. Řekl jsem, že sadku nemá nebo má? Já nevím. Nemá. Nemá, vypadá to, že mi zbývá 15%, takže půjdu s tím videkem. Ne, tak to je tak ještě tak asi 15% na půl značky. To já bych nemůžu se tady vypnout. Takže, tablet je pořádnej. A. Vyblivej. Šrot. Ale. Je. Je to. Můj. Dement. U. Já. O, sorry. Není. Malej. A. Tlustej. A. Myslím, že tohle je druhý A, ne? No. Ne, on řekl tlustej asi. A. Nemá
Nemám malej. Malej. Na někom nebo na někom. Nemůžeš tam říct dva krásy, když to. To je jedna ruce. A na co to je asi na ně? Jo, na noze. Protože je dobrý čurák. Já viděla, že to řekneš. Zabitý, kámo. Počkej. Jo, dobrý. Tak. Počkej. To je to. FBDs. F. Ne, to je FBG. ABC. ABCD. AFG. HIJK. Neumí. ABCD, EFG, HIJK, LMNOPQRSTU, V, W, X, Y, Z. O, on umí anglicky. X, sex, Z. Umíš hovno anglicky. To máma umí blbě anglicky. To umí německy. Já umím hovno německy, hovno anglicky všit. To je fakt těžký. Tak jdu teď. Zakryj to rychle. Je mu zase sluní pusa, fuj. To je hnusný. A bude, můžem. Dáči mám 7 minut. OK. Mašek? Hámo. Má. Největší. Pindík. Na hlavě. Já píchám hlavu. Super, netušil. Když vám bude při tělocviku podlejit, tak tady si bych bubnul. A kde je ten vaši hamr? Já jsem exubanter, kde jsem Vítkaj. Přezdívka. No. Já jsem Vašek Hamer. Tajemství. Ty to nevěděl, kámo. Nikdo, prostě nikdo. Já tačím asi 4 měsíce a nikdo neví, že se jmenuje Vašek Hamer. A až na to, že to jméno v mém videu řekl už někdo hodněkrát. A ty schovej tutu. Nechci. Ježiš, počkej, jsi mi to prodíral. No, tak jdeme hrát dál. Počkej. 11. Miliondý. Dva. Počkej, to by nešlo. 11. Úkol? Jsi takový idiot, co jsi mu řekl. Jsi to ukazuje, ne? Jo, jsi debil. Co? Ne, dělej blbýho. A já fakt nevím, co ty myslíš. Jsi to přečti, jedenáctý. Aha. Debil. Tak, jinak. Muž. Má. Malej. Malej. Pas. Tlustej. Tlustý co? Pas. Tlustej k tomu. To nejde. Schováš to. Má tlustý pas. Počkej, co? Ježišmarja, jsou všechny poslední. Já nevím. No tak si to máš, když teď říkáš. Jenom tady nic jiného umíš.
Než jenom pařit na tom, tom. A já? Pečivo. Chleba. 4. Rohlíky. K tomu? Segedínský. Guláš. 4. Rohlíky. Teď říkáš znovu. Dota. Je. Pro. Malý. Děcka. Lík. Ne, je to líko. No, říkám lík. Of. Legends. To. Je. Pecka. A. Teď. Doufám. Že. Další. Hru. Budu. Co? Budu. Budu. Nejhorší. Ty doufáš, že budeš další, budeš nejhorší, jo? Protože? Protože my došli kondo. Zase ta židla. To protože my došli kondo. Ježiši Maria. Ježíš, ty tě rozbíjíš ještě víc, pozor na lustru. A to už tichá. Tak, bylo by to moje. Mapa. K. Jo, hned to na druhou stranu. Tak. To nebude fleše. Jo. Já to tady zajím. No. Cože? K. Moje mapa k... Mém. No. Pohlaví. Ježišmarab, to je takový... Ježišmaria. Ichtyl. Mém, nechcete mít mýho bratra, já ho taky nechci, já chci vidět, já ho zabiju. Ho zabiju. Kdy to stalo? Ty sajzajde. Ako? Já ho natáču, já ho tak... No, takže cože? Já mám poslední větu. Dobrou. Aha. Exo. Bander. Nemá. Já mě by to neukončí. Tak ano, tak fajn. Dáme ještě jednu mapu, to ukončíme. Nemá. Malý. A. Ani. A. A ani. Penis. Penis. Ani. Penis. Teď jsem z mapy. Zeleninový. To nejde. Já vím. S masem. Mám, že jsi úplně debil. Jsi úplně debil. Víš o tom. Jsi mi to dlouho. Pojďte! Máma říká, že jestli budeme křičet, tak půjdeme spát. No to fakticky nechci. No tak dáme tu poslední větu. No. Exo. Bander. A. Outplayer. 40. 9. To jsi měl říct ty. Víš o to. Za 1.49. End. Coldplayer. 39. Se. S vámi. Loučí. Tak. Čus. Nazdar. Lidi. Tak čus, nazdar, lidi. Takže uvidíme se u dalšího videa a čabas. Čau.